Od 1.6. začala platit exkluzivní nabídka, díky které získáte až 20% na vybrané modely AEG a Electrolux. Můžete si vybírat z vybraných modelů sušiček a praček, pečicích trub, vinoték a mikrovlnných trub a také z odsavačů par a barvních desek. Exkluzivní nabídka se týká také vestavných chladniček a myček nádobí. Nabídka je časově omezená, takže neváhejte s nákupem. Navštivte nás buď na našich webových stránkách, anebo osobně na našich showroomech, ať už v Praze, Bratislavě nebo Českých Budějovicích. Budeme se na vás těšit. elektro.cz.com. Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. elektro.cz.com. Váš specialista nejen na spotřebiče.